Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze série Metro Last Light. Teď momentálně, když mám pokračovat hru, tak konečně jsem našel kanistr, který jsem hledal a měl jsem ho najít. Jo, byl u benzínky, jak jinak, že jo, samozřejmě, akorát, že najít benzínku v těch bažinách. Naštěstí já jsem to stihnul najít dostatečně brzo, prostě nějak jsem tady proběh, jelikož jsem nahrával už asi 40 minut a nezapl jsem nahrávání. Nebo jsem ho zap, nějak mi to zblblo a pak jsem ho zapnul znova a bylo po prdeli. Takže nic, ale našel jsem ten benzín, takže teď ho vemu. Tady je ten kanistr. On to prohrabe. Já jsem se vykašlal úplně na ty ocasy. Ten malý kanistr to je. Můžu ti to hned říct, takže po něm hnedovnou šáhni, protože tady nemusíš machrovat s těma většíma. A my se dostaneme... Aha, zrada. Pozor. Blbost. On to není on. Tak nic. Ono to vypadá, že se to spawnuje náhodně. Takže je možný, že je to v tom letadle. A já jsem vlastně, jsem šel úplně zbytečně. Super. Tak dobrý, já jsem myslel, že to přečurám, a ono ne. Ty do prdele, ty langusto, vole. Přiblblá. Takže. Nevím, co mám dělat. Tamhle letadlo. K letadlu neohroženě, au. Dal jsi mi pěknou, no. Povedlo se ti to, kamaráde. Dobrej jsi, jsi dobrej. Jsi nejlepší ze všech, jako. Jo, tohle jsem tady minule takhle taky bouchnul, že jsem na to zapomněl. Já tě vidím přesto, no. No vidím tě přesto, no. A nevím, jsi nadržený, no, hrozně. Ach jo. Dáme si lékárničku. Tak, už zales. Jo, už je v řítí někde. Dobrý. Jo, není! Páneček, nám přišel sem až. Jo, líbí se ti to, viď? Ty šmejde hnusná. Nejhorší je, že já teď vůbec nevím, jak se tam dostat k tomu letadlu. Rád bych to tady přeskočil, jestli jsem dobrý. Přeskočil, takhle, pěkně. Tak. Ano, nádhera, tu i to nejde. To jsou asi nějaký kraviny. Jo, on si vymění asi masku zřejmě. Dobrý, tak, to bychom měli. A tady je drezína, kterou musíme naplnit benzínem tady u toho. Jo? Takže. Jdi do hajzlu. Že my se zřejmě budeme muset dostat k tomu letadlu, no. Protože a jelikož vlastně my musíme vyprovokovat toho zelenáče. Tady ještě něco bylo nahoře. Super, ty tam chcípni. Tady se dostaneme přes ten klacek dál asi. Ne, přes ten klacek se moc daleko nedostaneme. Tak a jsme u letadla, super. Lezem do letadla. Prolezem ho. Protože to jsem ještě neudělal. A jako ono je to jedno, jo? Jestli vám to střihnu nebo ne, protože já stejně, mně se to totiž buglo minule. Já jsem musel začínat znova. Ono je úplně jedno, jestli to začnu znova nebo ne, protože stejně ten kanister musíme někde najít. A může to být klidně i tenhle. Tady jsou rozházeny asi tři druhy kanistrů. A jeden to může být. Je to tenhle, že jo? Jo, je to on. Je to on, je to dobrý. Vzal ho, že jo? Má ho. Jo, má ho. Dobrý. Tak to byl on. Super, teď se dostaneme jenom tam k té drezíně. Jdi do prdele. Sedle jeden. Tak. Teď ten klacek tady samozřejmě už není, že jo? Ale je tady tenhle. No, co pak to tady máme? Tamhle nějaký. Do hajzlu, ty. Já se můžu dostat přes to křídlo tamhle. Aha. Tak takhle je to vymyšlené, aha. No. A teď přijde zajímavá pasáž. To si jako nenecháme ujít, jako. Prd to tam. Ten lidi bude rychlej, protože teď už vím, co mám dělat aspoň.
Teď jim to bylo hrozný. A hlavně je den ještě se nesetmělo. Teď to bude drsný, to vám můžu říct na rovinu. Ale nebudu plejtovat náboje, protože je to zbytečný. To je na tohle, jo. A tohle můžem. Ne, on nechcípne, hele. Tak je nechutný. Jdi do hajzlu. Ono totiž vlastně tady stejně bude spawnovat, i když já je budu zabíjet. Musíme počkat, než... Co tam bylo? Jo, tam je mrtvola. Počkej, já si dojdu pro tu mrtvolu. Tak, díky. Tady totiž musíme počkat, než to sem dojede. Tady to si ještě vemem. Teď máme zásobu. Tak. Já vás nebudu spoilerovat, takže počkáme, než to... Co se stane a... Aha. Pánové, tady nadržený trošku. Mám hlad, protože jsem ještě nevečeřel. Natočím tohle, bohužel tohle video dost pozdě, protože jsem se začuměl do Minecraftu a... Úplně jsem zapomněl, že mám natáčet. Ono takhle jako. Mohl bych si dát volno jako ostatní let's playeři, že jo, samozřejmě. Protože nikdo nenatáčí. Všichni na to serou. Jo, samozřejmě. Že jsou Vánoce. Ne, tak jako neseru na to, ale... No a tohle to tady na nás čekalo, no, samozřejmě. Idiot. Ne, nemáme ho zabít ještě. Přijde jeho čas. No, teďko bude otravovat ten pták, myslím. Jo. Pěkně mu dává. Tak pojeď. Ať můžeme jít do hajzlu tady odsaď, ty vole. To mi tady nelíbí. No. Dělejte si šarvátku mezi sebou pěkně. Ty vole. Dobré turba má, dobré turba. Já si žral vtipnou kaši, ty vole, že tak jezdí, vole. Tak a jdem do hajzlu tady odsaď. No samozřejmě nás čeká ještě lepší jako pasáže, takže jděte v klidu. Tak jedem. Naštěstí ta kapitola začínala, co jsem načítal vlastně, protože jsem se tam zaseknul, jak jsem říkal. Že já jsem vlastně chcípnul a přepnul jsem si nabíjení na baterku. A no to normálně se to seklo celý. Super. Mike v říti. Nádhera. Tady jsem se taky docela motal dost. Nevím, jestli si pamatuju ještě tu cestu dobře, no. Uvidíme. Hinca ukáže. Je to mazec prostě. Jako tady to... Dost brutální. Jako ta bažina je fakt brutální. Naštěstí tady jsou nějaký věci. Zase, opět, pár mrtvolek někde. Tady bylo. Tak. Tady nějaká maska, tu si vyměníme. A tady jsou ještě, tady ještě někdo. No, ty vole, ty jsi mi tady chyběl, no. Ty jo, ty jsi nejdrsnější. Takový ukrutnej. A teďko už se nepamatuju, kde byly ty mrtvoly, kde jsem ho ubíral. Sakra, mám zahleněný krk. OK. Jo, tady tudy nahoru to jde. Jasně. Jo, jo. Já vím. Se halušky samozřejmě, že jo? Jak jinak. Tady dokonce nebyla ani granát. To nemohla ani bouchnout, super. Tyhle, tady to... Hm, jasně. Jenže ta vysílačka je tady za stěnou, no. Ale každopádně máme noktovizor. To je super. Nabíjí se tím samým jako baterka. To za chvíli uvidíte. Hele. Jo, dáte si tohle, nabijete si noktovizor i baterku. Baterku vlastně teďko už ani nepotřebujem. Jo, ona se nedá vypnout a funguje prostě i s tím noktovizorem asi. Bá, nevím, jak to funguje. Tak, a my se potřebujeme dostat tady na druhou stranu TT. Zdi, tady. Teď to přesmíkneme, aby nám to tady nebouchlo s otlami. A nic není, dobrý. Teď už to jde, když vím jak. Ale ty vole, předtím teda jsem to tady vlastně nedával, ještě jsem to nenatáčel. Ještě se mi to podělalo. Že tam jsem byl hrozně dlouho, tam v té. Já nevím, jestli to AKčko je lepší než tohle, no. Je to dost možný, co? Nic, vemu si ho. Tady to pustíme. Tady nám začnou chrochtat. Tak a my musíme tady dolů.
Super, máme uloženo, tady je radiace. Takže já si to tady proběhnu. Tady totiž je mrtvola. Jo, nebudu dělat, že jsem tady nebyl, když jsem tady byl, že jo. Samozřejmě, nebudu na vás dělat machra. Že vím přesně, kudy mám jít najednou. Tak, a má se vít tudy. Tak. Tady jsme venku. Tak. Teďko úplně přesně nepamatuju, kudy jsem to šel vlastně. Jsem trošku zmaten. Little bit. No, mohli bychom si nabít. Teď jsem se tady zamotal. Pohodě! Běžte! Já vás k ničemu nepotřebuji, pánové. Jo, myslím, že jdu dobře. Myslím. Nebo ne? Jo, jdu dobře. Super. Tuna. Tady to obejdu. Oh yeah, oh. To je ten idiot velký, no. Proti tomu nemá cenu bojovat teďko. Zatím. Tak, poberem si náboje, co tady máme. Od pána, hodnýho. Tak, super ukládání. Já si nabiju zase. Je to vybíjí jak blázen. A vyměním si filtr rovnou. Tak, super. OK, OK. Je to nádherný. Docela mi to odsejpá. Můžeš toho nechat, vole? No, a je to v prdeli, no. Samozřejmě. Chlupáči jsou naštvaní. Decentně. Samozřejmě jenom decentně, že jo? Nic velkýho to není. Tak pome. Pojď si. Hnuse. Co si tam myslíš, že tam budeš dělat, jako? No. Máš to za sebou. Tak. Ježišmarja, už jsi tenhle nadržený zelený. Dělej. Pojď. Au. Jdi do hajzlu. Můžeš běžet, Artyom? Co? Udělal bys mi hroznou radost, kdybys mohl. Díky. Super. Sem nemůžeš, co? Se sem nevejdeš, ty svině. A máš. OK. Tak. Fuj. Tady si veme mrtvoly zase. Nábojí máme docela málo. Filtru taky. Tak si tady poberem. Tak a jdem nahoru. A nic zajímavého asi není už. Tak tady běhají tyhle ty šmejdi. Tak, OK, OK. Tak tady jsem to nějak prolízal, minule jsem to tady jenom prolítnul, takže jsem to tady moc jako neprošmejdil. To se to hraje nádherně, když člověk ví kam má jít, že? Bohužel, no před tímto video to byste nechtěli ani vidět, jako. To vám řeknu. To byl hrozný oprus. Tam máme jít potom. Jo, to je ono. Nevidíš mě, protože teď jsem zalez, víš? To si jenom myslíš, že mě vidíš. Tak, ještě tady něco bylo? Nebylo asi, co? Tak. OK. A tady, jo, tady, hele. Tak, pastička. A tady. Oh, shit. Bum, bum. Bum, bum, bum. Fuj, to jsou zvuky. Tady to by byla škoda, kdybych to tady býval zapomněl. Tak, OK, tady jen je AK-47 zase. Tak a jdeme dál, jdeme na to. Teď to přijde. Teď to přijde, nabijem si. Pak nebude moc času. Ne, tu vidíte proč. Ale vy to určitě tušíte, co se teďko bude dít. Bude to masakr. A jdeme na to. Tak. Běžím. No a je to tady. Pán kapustňák, ty vole. Je hroznej šmejt. A to ještě nevíte, jako má výdrž, ty vole.
Musíme jít potom velkým, já vím. Jsem si jaký všim, ty vole. Čum jde na něj, vole. Taký má to chápadlo dlouhý. Oni mě naštěstí kryjou, takže zabíjej ty malý. A já si tady můžu pěkně hrát s tím velkým. Já si rád hraju jenom s velkým. Malým to nemá cenu, víte co. Jsi omráčenej, viď? Dávej ti solidně. Tak pojď. Tak pojď. Ah, ty vole, ty jsi běžec, vole. Ty jsi běžec. A bíj to pořádně. Ne jednu. No, ještě se ošetři, ale. Au. Ty vole, dává mi, pán. Au. Nech to. Dělej, vole. A bíj to. Je ochromenej. Tu máš, tu máš, tu máš. To jsou sady. Už je mrtvej? Super. Minule mi to trvalo díl teda. Nádhera. Konečně civilizace. To jsem říkal i minule. Jenže bohužel jsem nenatáčel. Kdo by to řekl? Tak dělej. No to bych rád. No přitlače mi klací krásně. Díky. Tak. A od teď nevím, co mám dělat. Takže super. Jinak díky, jo, pánové. Super. Umíte to dobře. Moment, já si ruku... Oh. Ty vole, už jsem myslel, že tam uvíznu. To by bylo v pytli. No, tady tohle. Ah, nádhera. No tak já budu koukat na ní, to bylo asi takový vlídnější. Jo, víš, že ti odpustím. No se nějak dohodne, viď? Na nějaké spolupráci. Tak, krásně. To určitě, ty je to tak možná uprdele, si myslím jako. A že jí má piknou. To jo. I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you. It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed. You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now. A to je tady bordel? Co bych si zašel zase? Na čumendu. Možná, že by tam mohla tancovat i ona, ne? To toho moc daleko nemá. Co je? Já nemám vybavčo. Já ne. Skříně otevřená, přitom je zavřená. Co to je, vole, za buk? Jo, počkej, aha, to je tahle skříň. Jakou hezkou hudbu tam máš aspoň? Ne. Nemá tam vůbec nic, co to je za bednu? Ještě je klid. To je tak nádherný klídek tady. Pane bože. To bych si rád prohlínul. Co ty máš? Náboje, že? Já ti tohle to prodám, protože já to vůbec nepoužívám, kamal. Já vlastně nevím ani jak se ty granáty házejí, takže. My si nějak myslím, že musíte vyměnit zbraň a... Tohle nechci, tohle nechci. Tohle chci. Ale už máme 200, vidíte to? To je plno, jo? To je maximum a tohle je maximum, dobrý. Tak. Máš tady něco pěknýho? Jaký pořádnej ten? No vyměnit za něco. Aha! Kalach! Kalach 2012. Co to znamená ta šipka? Vzhledem ke svým vynikající vlastnostem je v metru velmi žádaná. Saiga, to je to předvědět.
Dobrá brokovnička, ty vole, za 110. Super. Zaplatíme si tohle. A... No, asi upravíme ještě, že? Přiblížení infračervený mířidla. Reflexní mířidla. Co asi tam dám? Omezuje výhled. Si dám radši tohle, ne? 35, ty vole, to je drahé jak cip. To radši možná si dám tlumič. Jo. Tlumič, říkám. Já už ho mám? Nemám. Dej ho tam. No? Je tam? Jo, super, konečně. Laserový zaměřovač. Střelbu od boku. To je lepší, co? I když já vlastně používám docela tohle. Takže si tam dáme tohle. Ano. A je to. Tak a máme zase po krávovinách. Vymění za tohle? Kolik za to chce? Nevíme. Nevadí. Nevadí. Tak nic. Budeme mít tuhle tu brokovnici, to nevadí, že máme tuhle. Tak, máme tady něco ještě zajímavého. Nevím, co se říká. Taková velká máti, co to je? Jasně, povídačka. Takže to je pravda. Vždycky, když říkají, že to je povídačka, jak to je pravda. No to nevím. Chlupáč? To nebyl Lesnický. Dobře nám to natřel, no, frajer. A je to tady zase. Zase se něco muselo vysrat. Vy zabijete? You damn traitor. Anna, what a surprise. I'm no traitor. I never served you in the first place. We'll take this one back. No! That's it. Move. Moment, není to ten lovec? Něco mi to říká, jako že by to mohl být on. Ale nevím. Paráda. To je nádhera zase, ty vole. Ach jo. Fakt, žužo. Ty zbraně bych si mohl třeba vzít, ne, od nich. Co? Si ne, že? Tady všechno chcíplo. Taková škoda. Ach jo, tak jdem na to, no, zase. Tak co? Jo, ono to má ten noktovizor vlastně na sobě. Ha, tady je průchod. Mě zajímalo, kde jsou jako všichni. Tak tam nechoď, když je to zlý, ty vole, ne? Ty jsi blbej, vole. Až to bolí. Ne, to už jsem měl, tam nic moc to nebylo. Super. Vyslechli jsme si rozhovor. Nádhera. Ježíš Mariano, jo. Nabít to zase, no. Tak. Tady nějaká mrtvola. Pán měl brokovnici, docela vytuněnou, jako.
Jo, tady si zatím vlastně tohle. No okej, takže my se teďka musíme dostat někam do akce. Jo, ten má zase dnes ten kulomet. Nechceme, že jo, samozřejmě. I vole, tady to vypadá zase. Jaké pavučiny. To zas budou hnusy tady. Můžete mi vysvětlit, co to znamená? To si ze mě děláte dobrý den? Já mám jít pod mě? Jo, tady už to funguje. Aha! Tak já mám jít pod mě. Super, a co když tohle si dám na ksicht? Ne, nefunguje to. Dobře, takže musíme používat toto. Tak to je dobrý. To je velký joke jako. Díky. Aha, vůbec nevím, do čeho jsem šlápnul. Sorry. Nebude tady na mě něco útočit, že ne? Když vidím takový hovno. Ty vole. Co se tady kurva děje? Já nevidím ani hovno. To je nějaký chudák. 10 nábojů, díky. No jdem dál no. Co nám nezbývá jako. Ty vole. To je fakt hustý jako. No nejde to no. To nejde vybrat. Au. Musím se podrbat na zádech. Super. Ty vole. Ty vole. Ha? Světlo. Světlo na konci tunelu. Teď někdo seknu ze zadu, vole, tak se normálně poseru. Do trenek. Super. Jsme tady. Ježiš, nelez tam, ty vole. Tamhle je mrtvola ještě. Kurňa, nevšiml jsem si. Pozdě. Ne. Wow. To je hodně, hodně kuriózní výtah, jako. Co to? A ty seš kretén! Tak jo, pánové. Umři. Umři. Takže vy, vás to sere, že tady jako se tady houpu na tom, jo? Fakt ti to vadí, jo? Tak si to užij, vole. Tak jdeme, pojď! No jo, ty seš pěkný, kamaráde. Exkluzivní ksicht, jako. Ach, máš to, vole. No chceš, vole, jo? Rychle mačkej je, vole. Rychle mačkej je, chápeš? Píchni ho. Tak, ještě ho píchni. Ano. Krásně nám spadnul. Smrt jeden. Kde to jsem? Aha. Kam jsme za ten výtah, ty vole. Nezasnete by to zase, že ne? Já doufám, že ne. Ne, ničím jiným nejdu, prostě s brokovnicí, hotovo jako. Si radši dám tohle. Ty vole, to je luxus jak cip. To je rozdíl, ty vole. Hej, hovado, já jsem tady. Nazdar. Užij si to. Hej, ale,
My jsme ale nasraný. Tak pojď. Jo, ty seš dobrý parkourista, kamaráde. Tak, uklidni se. Nikdo ti tady nebude trpět, vole. A nikdo na to hlavně není zvědavý ani. Ty něco máš? Já jsem to viděl. Dej mi to. Díky. Tak, nádhera. Moment, dobijem si. Ať máme plno, ať jsme připravený. Jsme pořádně v ředy. Mě hrozně zajímalo, co tohle je za velkou svini, vole. Co tady dupe. Ale asi to nebude nic malýho, jako. Co je tady? Co tady děje? Co tady děje? Kudy mám jít jako? Tudy? Nebo tudy? Aha. Ježíš Maria, ne. Nasaď si to, já nevidím teďko, nevím odkud. Do hajzlu. Jo, dobrý. Nasaď to, tak. Necháš ho? A má to. Zmrt. Ten je můj. Já si jemu náboje, víš, jeho. Jenom kdyby ti to nevadilo. Tady nějaký mrtvák. A to je baťůžek, hele. Fuj, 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 fuj. No tak. Lidi, serte na to. Nebo lidi, hovno lidi, že jo. To nejsou lidi. A to jen tudy. A to nemám rád. My god. Přesto nevidím ani hovno. To je zase nějaká cutscéna, že jo. To jsem jdu jenom kvůli tomu, aby mě to tady vyděsilo, vole, něco. Tady někdo střílel lukem, vole. Jo, jo. Jsem sem šel jen kvůli tomu, aby mi to tady káplo, ty vole. Co je tohle? Co to je? Co to... Co to je? Netuším. To něco je. To něco bylo. Co jsem mohl použít, ale nevím co. To je tohle, ne? Co tady je? Něco to je. Jo, tam byla nějaká mrtvola asi. Ani nevím, ty vole. Zase mrtvák nějakej? Ani nic nevidím, ty vole. Ale asi jdem pryč, protože abychom tady nezblbli. Totálně. Tady taky něco? Ne? Je tohle hrozná tma, ty vole, tady. No je houba, nebo co to je? Co to je? Nějaká mrtvola? To je mrtvola, hele. Díky, díky, ty jsi byl hodně štědrý, pane. Tak a jdem do hajzlu tady odsaď. Tak. Nasaď to. A jedem. Jedem ve velkom. Teď už můžem si to dovolit konečně. Tak. OK, dáme si toto. Ukládání, super. A je to půl hodina. Je to půl hodina. Takže já to asi ukončím. Nechcete, co? Fakt nechcete, že jo? Kurva! Ty vole!
pánové, nechte to, serte na to, serte na to, serte na to, já nevím, kam mám jít. A, tudy ne, tudy ne, bacha, uhni, ty svině, vole, co mám dělat? Ne, ty svině, ježišmarja, ne, tohle necháme na příště. To je masakr, ty vole, co se děje? Já tam musím všechny vystřílet asi a otočit rychle tím kolem. A utéct. Zřejmě. No to je jedno, každopádně to dáme v příště. Takže díky za shrnutí, za lajky, za komentáře. Doufám, že jste si užili Vánoce a před novým rokem se určitě uvidíme, takže to vám popřeju. Na Vánoce jsem vám nepřál, protože to nemá cenu, to vám přeju všichni. A všude jsou samý videa, hezký Vánoce a takovýhle věci. Prostě stereotyp. Takže se mějte a zatím čau.